Změna narrativu za 3, 2, 1. Autor článku Pavel Šik. Na Twitteru sice po dlouhé době poskočil na první pozici trend Franz Rioc, ale zpět k Ukrajině. Když za týden vybuchne na bojištích ekvivalent atomové bomby, používá se munice s ochuzeným uranem, zamořuje se země a za rok války se vyprodukovalo cirka 120 milionů tun emisí CO2. To je jako, co vyprodukuje celá Belgie. Je dobré, aby se na to zajela podívat Greta. Ukazuje nám to propagandistickou šaškárnu v celé kráse. Zelenský varoval před týdnem svět, že Rusové chtějí vyhodit do vzduchu záporožskou elektrárnu a unikne radiace. Šéf ukrajinské vojenské rozvědky Budanov, který mi od pohledu připadá trochu psychopatický, poté tvrdil, že Rusko podminovalo chladící nádrž. Očividně ale určitým lidem už tyhle báchorky začínají vadit. Moskva prý pozvala experty Mezinárodní agentury pro atomovou energii a ti opravdu zveřejnili, že žádné miny, které avizuje Kyjev, nenašli, což muselo Drábovou naštvat. To je trochu novinka v tom celém cirkusu, když někdo propichuje takhle rychle kyjevské balónky. Mě osobně ty balónky neudivují. Svět se musí držet v napětí a když se ofenziva nedaří a trendy na Twitteru padají, proč neposlat do světa nějakou kachnu? Vždyť média to rádi otisknou. Tak doufejme, že Ukrajinci místo balónku nepošlou na elektrárnu nějakou bombu, aby světu ukázali, že měli pravdu a posunuli se znova před francouzské nepokoje na Twitteru. Nervozita totiž stoupá. Náměstek amerického ministra obrany Graham Allison napsal, že pokud ukrajinské síly nebudou v nadcházejících týdnech úspěšnější než dosud, nezíská Ukrajina zpět celé své území dříve než za 16 let, a to i za předpokladu neomezených dodávek zbraní a moderních systémů. A to je špatná zpráva. Tak dlouho podpora nevydrží a pokud podpora skončí, skončí i válka, protože Ukrajina ve finančním smyslu neexistuje. V tom měl Orbán samozřejmě pravdu. Zálužný, nejvyšší důstojník ukrajinských ozbrojených sil, hází vinu na spojence. V rozhovoru pro Washington Post si stěžoval, že pro rychlejší postup ukrajinské protiofenzívy potřebuje více všech zbraní. Adresoval svou stížnost přímo na generála Marka Milleho, předsedu sboru náčelníků štábu USA. Ukrajina stále nedostala moderní stíhačky, ale očekává se, že rychle získá zpět území od okupujících Rusů. Ten se k tomu nevyjádřil, jen zopakoval. Řekl jsem, že to bude trvat 6, 8, 10 týdnů, bude to velmi obtížné, bude to velmi dlouhé a bude to velmi, velmi krvavé. Stroje F-16 americké výroby, které byly slíbeny teprve nedávno, prý pravděpodobně dorazí až na podzim, v nejlepším případě. Nedávné zprávy naznačují, že výcvikový program, který nakonec posadí ukrajinské piloty do F-16, ještě ani nezačal. Mezitím Zelenský nařídil Zálužnému, aby posílil hranice k Bělorusku kvůli stanovému městečku Wagnerovců a zveřejnil to na Telegramu. Takže ti, kteří na to upozorňovali, neměli až tak nepravdu. Jak informovala BBC, postavil se tam během posledních dvou týdnů tábor s více než 300 staveb podobných stanů. Tam se vejde dost hrdlořezů. Hlasy k pozastavení financování války sílí. Orbán na Facebooku napsal: jediná otázka, kterou si tady v Bruselu všichni kladou, je, kam se poděly peníze. Před summitem lídrů Evropské unie poznamenal, že EU požaduje od členských států více peněz, ačkoliv její sedmiletý rozpočet trvá teprve 2 roky. Jinými slovy, peníze, které byly schváleny a měly být k dispozici na dalších 5 let, již byly vyčerpány. Vyvstává otázka, jak k této situaci došlo a jak přivedli Evropskou unii na pokraj bankrotu,
chtějí od členských států získat 50 miliard euro, které by dali Ukrajině a přitom nejsou schopni vyúčtovat ani peníze, které jsme jim dosud dali. Chtějí další peníze od členských států, aby mohli zaplatit úroky z půjček Evropské unie, které si předtím vzali. Nejprve chceme vědět, na co bylo vynaloženo obrovské množství peněz, které jsme jim dosud dali. Poté chceme vědět, kdo je zodpovědný za to, že se Evropská unie ocitla na pokraji bankrotu. Po totálním Bidenově kiksu o tom, že Putin prohrává válku v Iráku, se zřejmě otevřou stavidla ostřejších komentářů vůči jeho administrativě. Americký spisovatel, sociální kritik, řečník a bloger James Howard Kunstler vykopnul a píše, že Biden je neohrabaný podvodník zosobňující selhávající stát. Zmiňuje k Prigožinovu ruskému povstání, že, cituji, snad to byla naděje amerických neokonských válečných psů, že Rusko upadne do chaosu. To byla po celou dobu naděje a očekávání oficiálně deklarované politiky naší země a ukazuje se, že je to ve stále větším rozporu s realitou. Putin usiluje o to, aby toto tragické Spojenými státy vyprovokované neštěstí skončilo co nejrychleji. Tohle není žádný mud club, tohle není žádné blbnutí, vypadá to spíše jako poslední dny diskotéky v Kyjevě. Navzdory svému vztahu pána a otroka s Amerikou nemusí být Euroland tak dychtivý po třetí světové válce, jak se zdá být režim Joe Bidena. Fiasko Wagnerova puče znamená skutečný krach NATO, protože projekt Ukrajina šumí. Evropané s trochou fungujícími mozkovými buňkami se jistě musí ptát, jaký smysl mělo všechno to zabíjení a plýtvání. Jasnozřiví mohou tušit, že smyslem bylo přimět Evropu k sebevraždě, protože to je zřejmý výsledek. Už žádný plyn Evropo, což znamená zbohem velkému průmyslu a pohodlné životní úrovni a také mnohem méně pšenice a kukuřice, které se dostanou z Ukrajiny do zemí Eurolandu. Když potraviny stojí příliš mnoho nebo jich je prostě málo, vlády padají. Počkejme si na to. Konec citace. Objevují se další ostřejší komentáře, jako je ten od Davida Stockmana, amerického republikánského politika, bývalého poslance a bývalého ředitele úřadu pro řízení a rozpočet za prezidenta Ronalda Reagana a poté úspěšného biznismena. Ten už si servítky nebere a napsal ve zkrácené verzi. Popravdě řečeno, začínáme mít plné zuby toho malého vyčuránka, který řídí bazén korupce, tyranie, bludu a smrti zvaný Ukrajina. Tenhle šašek, a tak je vlastně vycvičený, prostě nemůže přestat urputně požadovat peníze, zbraně a podporu od zbytku světa a poučovat všechny, aby se přizpůsobili. V době, kdy byl skutečným klaunem, byl samozřejmě Volodymyr Zelenský známý svým číslem vyobrazeným, níže obrázek, jak Zelenský hraje jakoby penisem na piano. Ale když přijde řeč na kolektivní západ, ten si zřejmě libuje, že do něj ukrajinský prezident dál buší a neúnavně vyluzuje melodii já a ještě víc. Ale v poslední době to Zelenský opravdu přehnal a šíří odpornou frázi, že pokud mu neumožníme bojovat proti v uvozovkách ním, tam se vším všudy, co požaduje ve formě peněz a zbraní, budeme brzy krvácet a umírat proti v uvozovkách ním tady. To je ten nesmysl, že Putin příště napadne Evropu a možná i Ameriku. Je to vlastně ničím nepodložený blekotající idiotismus a přesto se k němu Washington chová jako ke statečnému spojenci a státníkovi. Přejdeme k věci, žádný americký voják. Ani voják NATO nebude bojovat proti Putinově armádě v Polsku, Berlíně nebo Belgii, protože ruská armáda tam nepůjde. Ne za měsíc a ne v neděli. Putin není žádný kníže a jeho válečné cíle jsou omezené, racionální. A jasné jako facka, jak varoval 15 let,
nechce mít na Ukrajině rakety NATO, stejně jako prezident Kennedy před 61 lety nechtěl mít Chruščovovy rakety na 100 mil vzdálené Kubě. Stejně tak chce, aby ruskojazyčné obyvatelstvo východního Donbasu a černomorského regionu, historicky známé jako Novorasia, neboli Nové Rusko, mělo samosprávnou autonomii a ochranu před vojenským útokem protiruské kyjevské vlády, jak to vyplývá z minských dohod. Konec konců k těmto brutálním útokům, při nichž zahynulo až 14 tisíc, převážně civilistů, docházelo téměř nepřetržitě po dobu 8 let od Washingtonem sponzorovaného majdanského puče v únoru 2014. Ten dosadil do nevolené a nelegální vlády, kterou v Kyjevě postavila Viktoria Nulandová a její washingtonská parta neokonských hegemonistů, nepřátelské pro nacistické živly. Jinými slovy, máme tu Washingtonem vyvolanou občanskou válku v oblasti, která byla po staletí buď ruským vazalem nebo přívěskem a kde pojem Ukrajina znamená v ruštině vlastně pohraničí. A to není ani polovina. Hranice právě těchto pohraničních oblastí nedefinují národ nebo stát, který byl produktem přirozeného vývoje a akumulace v průběhu staletí. Naopak jsou artefaktem 20. století, který vytvořili tři z nejkrvavějších tyranů v celé lidské historii, Lenin, Stalin a Chruščov. Jediná souvislost těmto níže uvedených černě vyznačených hranic s historií oblasti spočívá v tom, že byly vytvořeny z důvodů totalitního administrativního pohodlí, nikoli jako víra sociální, etnické, náboženské nebo ekonomické příbuznosti. To znamená, že Ukrajina je stát, který nebyl vybudován na dlouhou dobu a ve skutečnosti sotva přežil své sovětské vládce po jejich pádu v roce 1991. Nakonec měl prezidentský kandidát GOP Ron DeSantis naprostou pravdu. Válka na Ukrajině je v podstatě územní spor, který nemá absolutně nic společného s vnitřní bezpečností Ameriky ani se Zelenského směšnou lží, že Putin jde příště po NATO. A rozhodně nemá vůbec žádný vztah absurdním abstrakcím, jako je právní stát a nedotknutelnost hranic. Konec konců, pokud jde o to druhé, je Washington zdaleka největším psancem porušujícím hranice a měnícím režimy v poválečném světě. V jistém smyslu již poválečná mírová konference proběhla a verdikt byl vynesen. Máme na mysli de facto ukrajinská referenda o nelegitimním státě, který vybudovali Lenin, Stalin a Chruščov a který jsou washingtonští neokonzervativci a válečná strana odhodláně udržet za každou cenu, včetně toho, že půjdou na pokraj jaderné války s Ruskem. Ukrajinští voliči opakovaně fakticky hlasovali pro rozdělení. Pošlete tedy Zelenského zpátky do jeho komediální show a nechte modré státy ukrajinského východu a jihu mít své vlastní země, nebo se vraťte dolů na matičky Rusy, z níž tyto komunity vznikly v 18. a 19. století. Tím by krve prolití rázem skončilo a zastavilo by se nesmyslné vyvražďování Ukrajinců i Rusů, lidská katastrofa, která začíná konkurovat ohavné zločinnosti zákopové války z první světové války. Implicitní mír v rámci rozdělení by však mohl mít ještě jednu světlou stránku. Odhalil by naprostou lživost washingtonské válečné strany a skutečnost, že je tak zoufalá z toho, že chce vládnout světu, že bude podporovat i naprosté nýmandy, jako je Zelenský, aby zůstala u boje s falešně demonizovanými monstry, která vůbec nepředstavují hrozbu pro skutečnou bezpečnost americké vlasti. Jak jsme nedávno naznačili, je na čase vrátit se k obranné politice pevnosti Amerika, kterou by bylo možné financovat za zlomek dnešní obrané a palozy v hodnotě 900 miliard dolarů a nemuseli bychom také plýtvat naším národním pokladem na neužitečné idioty, jako je Zelenský. Tolik celý článek.